Ahoj, ahoj, zdravím vás, Mňáku, další novou videa ze hry Fishing Planet. Já to nebudu kecávat a pomalinku se vrhneme na hru. Takže jo, jdeme na to. Takhle mám tady první rybu. Co to je? Bas. Ale za chvilku budem level. Napíšeme. Smal. Mo. U. T. H. Bas. Vezmem. Čekejte, co to bylo. Spinners. Shots. Spinners.
Jako máme tady další rybu. Krásný kapřík. Ne, to není kapřík. Aha, tak to co mluvám. Kurva. Máme tady další. Ty vole, co to chytám? Ty vole. Já ty kapra. Ty si dělá prdel. Fuky tam taky čupky. To nám říkal, že záběr, jdeme pokračovat.
že by. To je zase taková čupka. Aha, to neznám. To jsem ještě nikdy nechytil. Nevím, co to je za rybu. Tak jo, máme tady další, tak doufám, že už tu bude něco. Ty vole, zase takovýhle. Largue goodbye. Co to mám taky? A ty jsou tam asi. Ne? Tak ty nemám. Ty vole, jsou ty hráče tady. A kdo to psal? OK. Ty vole. Large goodbye mám. Tak tady máme další rybu. Ty vole, strž si to do prdele.
Máme tam další rybu a ani jsem to nečekal, že tam bude ryba. To jsem jenom chtěl vytáhnout a najednou boom, je tam. Ty vole, langoskár, to je paráda. Konečně něco většího. To se mi líbí. Tak jo, máme tady další rybu. Ty vole, kolik bude mín. Ty krávo. 8-kilový subec. Tak to jsem chytil poprvé. Do prdele, já jsem kokot. Já jsem si ho čeho vyfotil a zmačku něco jiného. To pro příště. Věřím tomu, že ho chytím ještě jednou.
Tak jo, po lidobě tady máme další rybu. Hodně po lidobě. Co to bude? Pěkný. Další záběr? A to bude něco malého. A malý to teda není, no. Kilo a půl, ty vole. Jo, máme tady další rybu. Bude něco menšího. Ty vole, zase menší to není. Další tropy. 327. Další. A už to ani psát nebudu, protože to by jsem si upsal. To je trošku menší, ale nevadí.
Takhle máme tady další rybu. Co zrovna, co to bude? Co pak to je? Wow. Máme tady další. A ty to slunce ještě. Pak půjdeme na to slunce ještě. Já věřím tomu, že tady doděláme ten level. Co tady máme další, to bylo rychlý. Jsem asi přišel na to, na co teďko chytat. Krab, čo by to něco většího. A aspoň něco dnešně, že jo, co se budeme povídat. Zase skoro kilovej, ty jo. What the fuck, to jsem ani nevěděl, že jsem něco chytil. To skočilo pod to hned u břehu. To je další ryba, ani nečekám to, že něco zabere. Vždycky potom skočí to tak nenápadně, jak může.
Tak jo, máme tady další rybu. A pak zkusíme asi šumce ještě. Děkuji, to se mi dají to vyprát. To vypadá, že by mohl být trošku větší. Než čo, vidíme no. Už to vytáhnu. Není to špatný. Tady máme další rybu. Tak jo, máme tady další záběr. A doufám, že to bude pěkný sumec už. Ale mohl by. A pojď ty svinin. Já si sumce, ale. Ty vole, co to bude. Ty vole, sumec. Ty krávo. What the fuck? 13-kilový subac. Tak to jsem chytil poprvé takovou velkou rybu. A já ji vytáhnu jak nic.
Takhle máme tady další. Další sumec. Wow. Takže jo, máme další, máme ale level, ale. Vlol. Paráda. Lol, pěkný. Ty vole. Prut. Naviják. Loď. Prut, prut. Lol. Přátelé, já asi mám první Vánoce. Tak jo, máme tady další. Doufám, že to bude sumec. A možná jo, vypadá to tak. To jo, ale nesmím chytit. No, i když chytím 70 kg, tak je to jedno, že jo. Ty krávo. Ty vole, 8 kilovej. Zase. Ještě 20 kilo a máme hotovo. Zkusíme dodělat, ne? My to máme uplavalo a šumí do telefonu. Máme tady další záběr a vypadá to zase na slunce. Doufám, že jo. Chtěl bych zase slunce. To je teda kolik kilovej to bude? Ty vole. Já ho nevytáhnu. Jede před brzdu, kamarád. Trošku táhnem brzdu mu. Tak pojď. Ty vole, ty sumci mici. 8 kilovej zase. Ajajaj, ještě 10 tisíc. Jedno, aspoň... doděláme to, co potřebuju.
A máme poslední dva. Tak jo, máme tady další. A to bude nějaké menší. No, no, i když. Aha, tak menší to není. 7 kilovej, stačí. Tak ale máme tady další rybu po době. Fakt to dlouho trvalo asi na špičce. A máme to hotovo. Máme splněno naše 70 kg. Nemáme. Ha! Kurva. Máme tady další rybu a to vypadá něco na většího. To je zirav. Rapoč. Tropy. Takže máme 70 kg naše splnění. Já budu musel jet. Takže jo. Mapa. Tak. OK. Wow, 8 litrů. 13. Tak jo, paráda jsme vydělali. Oh,
Máme 35 tisíc. A co jdem podívat, co jsme získali. Máme ty puty. O, věce je 9 kilo. Jenom. A to prodáme, ne? Jenom věce 9 kilo, to je jako málo. Prodat. Prodat. To je 6 kilo. Tu pučo, to je 100 a 200 grabů. What the fuck? A to je 6 kilo. Tady máme vlašce. Tady máme ten kaprářský stůl. To prodám. Tady máme co je tohleto. Máme místo, ale. Šest gramů. 7 gramů. Nechám. Cutting pongs. Můžu tak. Tak. Protože tam potřebuju ten bas. Nějakej. Podíváme. Tady máme. To jsou háčky. Jsou kačny. Kapry, to tam nechci. Kafiš. Tak, teďko špitky. Máme tady vám. Vám, dube, vám, šát. Grup. Takovýhle a takovýhle. Šata máme. Tady máme ty vole, kolikrát tady máme. Stačí jednou. Tak, kde máme ten bás? 28, 28, 30, 29. 28. Kde máme karting spawns. Body spinner. To by bylo. Podíváme se na shop.
Já už asi nevím, jak se to jmenuje, ale podle názvu to budu vidět. To je jaký ten goodbye. Jo. Dus musel mát. Wow. Large goodbye, to je od level 32. A já jsem 27, OK. Takže jo, doufám, že se vám to líbilo, pokud to bylo, dejte like, komentář, můžete sdílet, můžete mi dát odběr a u dalšího dílu se třeba uvidíme. Zatím si mějte a čus.